Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Vojnár a na FITu jsem proděkanem pro vědu a výzkum. Věda a výzkum, to je na FITu velké téma. Věnuje se tomu výrazná většina kolegů velmi intenzivně, spolu se studenty, s mezinárodními partnery. Bádáme v celé řadě oblastí od základního výzkumu na hranicích matematiky, teorie automatu, logik, základu umělé inteligence přes řadu aplikací, třeba v rozpoznávání řeči, v návaznosti třeba na detekci frází pronesených teroristy, rozpoznávání videa, zase může se jednat o sledování osob, třeba o řízení dopravy, evoluční počítání, vysoce náročné výpočty s aplikacemi třeba v lékařství, nebo třeba i v oblasti více hardwareových. Tyto výzkumy děláme ve spolupráci s řadou akademických i průmyslových pracovišť, jak místních, tak zahraničních, včetně řady věhlasných, Oxford, Mnichov, nebo třeba z Ameriky, můžu zmínit pro změnu průmyslové společnosti Red Hat, Honeywell, Microsoft Research, podporuje nás celá řada grantových agentur, jak českých, Gacher, Thatcher, tak evropských, dokonce kolegové mají i americké projekty, DARPA, JARPA. No a co všechno tady toto přináší, tak posouváme stav poznání v řadě oblastí důležitých pro společnost, měly by ty výsledky zkvalitnit život společnosti, měly by zvýšit bezpečnost, měly by také pomoci ekonomice, jak celosvětové, proto ta vazba na mezinárodní firmy, tak také lokální, aby se rozvinul dále náš jihomoravský brněnský region, aby naši absolventi, a nejenom naši, měli kde pracovat v nějakých silných firmách. No a také pro studenty to znamená, že to, co je jim přednášeno, to, v čem jsou vzdělávání, je na hraně současného poznání a oni sami se také mohou do toho výzkumu zapojit. Dokonce už od druhého ročníku bakalářského studia, pokud jsou dobří, si mohou část svých studijních povinností řešit takzvaným projektovým předmětem, zapojit se do výzkumu s našimi výzkumníky nebo třeba jejich zahraničními partnery, akademickými, průmyslovými, mohou publikovat, mohou jezdit na konference a mohou si to užít. Myslím si, že to je taky velmi důležitá součást celé tady této věci. To, že výzkum na FITu patří nejenom k české, ale v řadě oblastí i světové špičce, dokumentuje celá řada ocenění, které výzkumníci z FITu získali třeba na různých konferencích, takzvané Best Paper Awards na špičkových konferencích ve světě, nebo třeba úspěchy v mezinárodních soutěžích, ať už akademických, jako třeba mezinárodní soutěž ve verifikaci software, nebo třeba organizovaných americkou organizací NIST, NIST Evaluations v řadě oblastí, například ve zpracování řeči, což souvisí s tím, že kolegové mají v České republice velmi výjimečně zastoupené projekty i amerických agentur DARPA, JARPA. Je to pak také třeba řada ocenění českých grantových agentur, jako cena prezidentky Gacher, nejlepší projekty Thatcher. A i naši studenti dosahují celé řady ocenění, například aktuálně jsou ve finále soutěže IT Spy o vlastně IT diplomku roku, také už několikrát předtím vyhráli. Pravidelně získávají třeba jihomoravské stipendium, PhD talent a podobně. Já sám osobně jsem velmi rád, že mohu pracovat na FITu. Konečně jsem se vrátil po dlouhodobé stáži ve Francii a rozhodl jsem se působit zpátky v České republice a zpátky na FITu. Důvod je, za prvé je tady velmi přátelské prostředí, dosahují se tady špičkové výsledky a co z mého pohledu je skvělé, že se pohybujeme na pomezí základního aplikovaného výzkumu. Je tady špičkový výzkum jak základní, tak aplikovaný a je možné dosáhnout přenosu těch myšlenek od rozhraní matematiky až po aplikace s firmami, což je podle mě skvělé a toto mám na FITu rád.